Jde napít do prstku celý, může jít se mnou. Maničku, myslel jsem si, že půjdu v pohu, ale teď mě opravdu povedeš. Pač. Máme dva varianta, že budou ti dva. Za 2 hoďky zavolají. Já půjdu prostě mezi 2 světýlka. Já můžu zdokumentovat, jako, že budeme mít novou sedačku, krásnou velkou sedačku a vleze se tam Ivoš, já a Peťa, moji švagři. Žádná žena. Krásná. A ta láhev bude vedle. Vedle. Slivovička, litr slivovičky, krásné přesezení. Dáš kolaudaci, jo? Tak jo. Jako Luky už je chlap, to se nám ještě pozor, to už, já už ho beru jako ale bacha, tak kamo ještě jednou to dej. No, takže 4 chlapy jako Luky, Ivoš, Peťa, já, jako máme krásnou sedačku, budeme mít krásnou. Jestli nějaká slečna přijde, tak nám může akorát tak zatancovat, jo, ale jinak my chlapky budeme sedět pěkně na ložce. Že my si to vždycky umíme. Je hodné, že může zatancovat na slečna. Budeš tam jít tyč aspoň někde? Ne, u stěny, no. Pozor, tam se u tyče mají být zkušebně na olympijských hrách. Když jsem Tomášek říká, že budete kupovat papouška. No, Hanča, už máte doma velkou Hanča chce novou ptáka, no, tak já nevím. Ale Tomášek říká, že plněš od toho velkého. No velkého ne, prý takhle středně na bouží to bolí, no. A vypni to. To má velkou. Ano, les má velkou, ale